nás, přátelé, z dalšího Péťova situačního ringu, který je osmý z třetí série, třetí sady. Haha. Dneska uvidíme, do jaké míry navážu. Jo, ještě mám po ránu trošku zmrzlý jazyk a pusu taky. Jo. Kdysi jsem byl ochrnutý na obličeji celý a do dneška to rozhybávám. No a to je o tom, jakmile si připustíme moc parazity, tak se potom z toho můžeme dlouho, dlouho zpamatovávat, protože to jsem měl z boreliozy. Jo, a to tam mohla být i z toho, mě tak napadá, že jsem byl příliš důvěřivý, otevřený a laskavý k parazitům. A to se nevyplácí. Jak si říká, čiň čertu dobře, čím se odmění? Hrájem ne. Hrájem ten tím, co si na něj hrajem v rámci iluze, tak možná, ale to je peklo. A jo, že vlastně někdo říká, že v pekle jsou takový dva extrémy, jo, jednak tam nic nebolí, ale pak zase bolí všechno. Nevím, jo, možná jsem tam kdysi byl, ale jsem rád, že už jsem odtamtud venku a že moje dušička si zpracovala část značnou toho, co potřebovala, jo, a že můžeme dolaďovat detaily. A dneska, jak říkám, je ráno v Kunratickém lese a dnešní situační ring se těším, že budu mluvit o tom, jaké kámošstvo se nám nevyplatí. Jo? A v první řadě, abychom byli spokojení, jak se sebou a s kámošema, tak je základ být spokojený sami se sebou. Jo. A zvažme sami. Vyplatí se nám kámoši a známí, nebo kamarádky a známé, jo, které by se sebou nebyly spokojeny, anebo i partneři či partnerky, které by se sebou nebyly spokojeny a za to, na čem mají sami na sobě zapracovat, vinili nás. Jo, tak zkusme si každý odpovědět, jestli se takový lidé, jejich blízkost vyplatí. Jo, protože oni jsou ve stavu zpratků a oni se odmítli, když měli sami sebe vychovat. Jo, a za to, že jsou nevychovaní, což měli učinit sami, tak vinějí potom, koho můžou, koho důvěru si získají, tak na toho se snaží tu svou, jo, nechtěnou část přeprsknout. A žijem ve světě, kde se patrně kdysi něco posralo. Jo. A rodiče, aniž by to dělali vědomě, z většiny, tak ne vždycky tu výchovu zvládnou. Jo. Ale zatím vším je určitý záměr. Jo. A Bůh nám dává možnosti, život nám dává možnosti, jak si to zhojit. Ale tohle si těžko, jo, zhojí někdo, kdo uvízne v laciné póze, laciné iluzi výčitek. A mstění se, místo aby si ty věci, kterých se mu nedostalo, jo, třeba určitý péče od rodičů, či od kamarádu a tak, aby si je zhojil sám. Jo. Když třeba jídáš prásknu Krista, tak Kristus ho nezavrhoval a nevrhal ho do pekel. Jo, Kristus mu velmi laskavě s ním vedl dialog dál a zeptal se ho pouze, protože jídáš samozřejmě, jak to ty zpratkové dělají, tak aby označil, jo, těm, co ho udal, tak že ho označí polibkem, tak Kristus s ním vedl laskavě dialog, polibkem zrazuješ se na člověka. A bylo to bez zášti a v lásce. No a nakonec to nějak Jidášovi došlo, tak ten ortel na sebou vynes sám, jo, ale jako, jo, tím je ukázaný, kam to vede, když se zneužívá láska. Jo, ale je to škoda si sát na život, protože ať se dostaneme do jakýkoliv situace, tak je na nás, abychom se přijmuli takový, jaký se objevíme. A byť začali od nuly, tak abychom znovu začali s tím záměrem neškodit ani sobě, ani ostatním. A znovu, jo, toužit po růstu a znovu růst. Takže nevyplací se nám kámoši. Třeba to, s čím máme, abychom byli sebou spokojení, jo, navážu, tak je potřeba, abychom měli radost. Jo. A ty lidi,
co jsou skutečně potom už daleko a vyspělí, tak mají radost, umí mít radost, dá se říct, všude. A jo, téměř pořád, jo. I v pekle. Jo, můžou být a můžou tam mít určitou radost, protože už tuší, že ty věci mají svůj řád a že komu je ublíženo, tak se mu dostane šance a nápravy, jak tu situaci si vylepšit a satisfakce. Jo. A jde o to nepodlehnout sladkosti msty a nepřetáhnout to. Jo. A samozřejmě ohraničit se, jo, nedat se, jo, ale všecko s hranicema, s láskou. A tak, abychom byli spokojení, tak je potřeba, abychom měli radost a tu radost, byli spokojení sami se sebou v první řadě a tu radost získáváme z tvoření, jo, s tím, že tvoříme, vytváříme. A i kdybychom, jo, ty možnosti neměli, ať už z důvodu finančních, fyzických omezení, tak vždycky máme mysl, třeba i, nebo vědomí. Máme vědomí, s kterým můžeme tvořivě, radostně nakládat. Nehledě k tomu, že většinou lidi máme ty možnosti, jak fyzický, tak jo, jiný. A místo toho si necháváme vyplachovat, necháváme si to štěstí servírovat. A je to hodně laciný, když je to třeba sladký a příjemný a jsou z toho extáze, ale je to z cestí, je to past. Jo? A to skutečné štěstí, to hluboký, hlubší, čím dál tím hlubší, ta radost pravá, nejízlivá, jo? A ne uspokojení, ale ta pravá radost, tak se nachází právě v tom v nějakým osobitém způsobu tvoření. Jo? A když se to, samozřejmě, to, když tvoříme, tak to se nelíbí těm, co sami netvořejí, co nějak zamrzli, jo, a tak ty nám to potom obvykle závidějí, protože to nedopřáli sobě, tak to nepřejou ani nám, tak to přirozeně funguje, jo. A oni by už třeba se mají uzavřený, vyvinutý absolutně, jako bozy až nad bozy, a potom, když vidí tvorbu, jo, někoho jiného, kterou vyhledávají za účelem, aby ji schodili, protože je znervozňuje, protože sami netvoří už moc, tak, nebo vůbec, nebo minimálně, tak potom, jak si říká, kdo chce psa být, vždycky si hůl najde. Jo. A oni jsou třeba, jo, dokud mají tu šťávu, jo, a aby si ji nevohrozili, tak se lísají příjemní kamarádi, jo. Ale jakmile už, jo, když jsou detekováni, v podstatě jako vešky, kožichu a ten, komu ubližujou, koho vysávají, se vůči ním ohraničí, tak buď odpadají formou, že si přátelé vyhodí z Facebooku, jo, ale, nebo to je jedna z mnoha možností a to a vyhození z Facebooku nudně neznamená, nemusí znamenat, že jsme si vyhodili člověka, na kterém jsme parazitovali, ale může. A těch projevů je potom spousta, ale jde tam zase o to najít si hůl, jak toho psa zmátit. Ale ten pes, jo, ten si štěká svoje, jo, a že si svůj život, jo, a pokud vyloženě někoho nekouše, jo, tak potom ty, co si na něj hledají mermomocí hůl, tak se potřebují jenom vybít vlastní nespokojenost se sebou sama, jo. A takže ty lidé, co netvoří, tak není moc dobrý mít za kámoše. A takhle, když netvoří, tak to ještě není takový problém, když třeba ta tvorba není vidět, že oni skutečně nemůžou, jo. Ale když to v sobě zazděli, jo, a radši toho se nechávají sladce, buď cafrání u pivečka večer pravidelný, nebo u fotbalu, u růžovek, u seriálu, všelijaký různý nesmysly, gamblení, jo, jo, takový to, co vypadá velmi lákavě, ale pak je to skluzavka dolů, tak potom oni nepřejou tu radost, protože ji nedopřáli sobě, ať třeba mohli, tak ji nepřejou ani v ostatním a závidí, jo. A co potom další průser, když za to, že závidějí, což je čistě jejich problém, že na sobě účelně a pravě nemakají, tak když to potom, že závidějí, tak za to vinějí svý kámoše. A zprvu se těma skrytýma výčitkama, jo, z nich takhle se ušťávají, jako blešky v kožichu. A ve chvíli, kdy jsou odhaleni, tak už to ani neskrývají, tak se prostě snaží mermomocí něco nasát zase dalšího. Jo. A je sranda, že oni se třeba potom dožadují vděčnosti, neadekvátní. Jo, že třeba za to, co
člověku prospěli, tak byli oceněni až přeceněni a pak se dožadují vděčnosti další a další, ale takovým způsobem, že sami tu vděčnost u těch druhých popírají a pro jistotu ji radši nerozdávají, aby si ji uhamunili a potom rostou takhle, že jo, do šířky, aby si ji uhamunili co nejvíc pro sebe, jo, a jako uniká, ať třeba vám jsou schopni říct to zlaté pravidlo, co ti schází, rozdávej, tak ať jim schází vděčnost, jak tvrdí, jo, když třeba jsou přeplacený, takhle schází, tvrdí, že jim schází vděčnost, tak sami tu vděčnost upírají, jo, a nedávají, jo, a popí, a schazují a bagatelizují u druhých, ale sobě ji přefukujou. A to je potom nepoměr. Takovýhle lidi nemůžou být šťastný, protože oni tím, jak nepřejou druhým, tak tím si blokují cestu i k tomu, aby se to štěstí a radost dostala k ním. Jo, a ono to není až tak složitý, jo. Stačí. Kdyby se stačilo jenom, tak to má spousta lidí, že jo. Ale ono, i když to je snadný popsání, a popsat to umí každej, a vyjádří téměř každej, tak stejně málo kdo to umí realizovat. A málo kdo si najde takový štěstí se sebou sama a ze své tvorby, aby už neměl zapotřebí se porovnávat s druhýma a něco jim závidět. No a takovýhle lidé potom, protože oni sobě nedopřávají to pravý tvoření, protože to zprvu, tam jsou i porodní bolesti, to zprvu i bolí, ale je to namáví si to vlastní tvoření vybudovat. Jo. A je nesmysl, když potom ty paraziti tvrdí, jak se pro nás obětovali. To je nesmysl, jo, že oni se neobětovali pro nás, oni se obětovali jakoby pro nás, protože to je snažší, než na sobě makat. A ti, co druhý přelejvají, a že je snažší jakoby, pro ně jakoby něco dělat navíc. Jo. Neříkám, navíc z lásky to je něco jiného, ale předstírání navíc parazitování, tak to je snažší, než vyvinout úsilí a postoupit tu porodní bolest makat na sobě. A aniž bychom kohokoliv obětovali kolem, že jo? A takový lidé potom zbuzují, manipulátoři, zbuzují v lidech, který už důvěru třeba měli a sáli z nich, tak zbuzují pocit, že jakmile po těch lidech lidí odejdou, že budou mít strašnou újmu a moc přijdou o tu úžasnou péči, kterou jim s tím bleškařením poskytli, jo? A tak samozřejmě oni poskytnou něco dobrýho, ale obvykle si mnohonásobně víc touží vzít. Jo. A je dobrý je ocenit za to dobrý, co prospěli. Jo. To každopádně uchovat si to v srdci a být za to vděčen adekvátně, patřičně. Ale nenechat se vysávat neadekvátně od nich. To není zdravý. Ale zase, bejt k ním laskavý, to doporučuju, jo, pokud jenom trochu jde. Ale když to je potřeba, tak i laskavě vypráskat bičem, jako to udělal Ježíš, když z chrámu Otce, Boha, stvořitele, vypráskal kupčíky, který tam s těma financema a zlatákama a jejich shromažďováním neměli v tom chrámu co dělat. Jo, tak to velmi laskavě vzal bič a laskavě z toho chrámu nekompromisně vypráskal. No, tak jo. A pak, když nás někdo, když sobě nepřijou ty lidi tvorbu, jo, ať která je nebo není vidět, to je potom nemusí být až tak důležitý, nejsou se sebou spokojený a obviňují za to nás, tak je od sebe prostě, ohraničme se vůči nim, odetněme je od sebe. I za cenu, že můžeme mít nějakou ztrátu, že k nám tvrdí, že nám budou scházet, že se bez nich neobejdem. Nedejme na to. I za tušení a představy té ztráty odetněme je laskavě od sebe a už se jimi nezabývejme, dokud by nezmoudřeli a dokud se neosvědčí v tom, že zmoudřeli. Jo? Velmi opatrně si potom případně zase připusme zpět. Jo, protože oni potom přichází s falešnou pokorou, jakože je to mrzí, ale ve skutečnosti se jdou zase jenom získat důvěru, aby mohli zase přisát z většiny. Málo který z nich, když už takhle se naučili, jo, získávat snadno energii parazitováním, tak napravují se taky někteří z nich, jsou takový případy, ale jsou v menšině, tak bacha na to, jestli je znovu připustíme. No, tak v tohle tématu jsem řekl to podstatný, jo. A oni potom si hrajou ty lidi, jo, a to jako takhle, nedejme se, oni vlastně, oni potom se chovají tak, že začnou být nad ním víc směšný, jo, a za svý problémy, za svou nezralost, kterou si nespracovali, místo toho se oddávali nějakým iluzorním vášním, ať lihovejm, nebo fetum, nebo gamblení, nebo děvkaření, jo, nebo jo, čemukoliv,
nějaký iluze sladký, tak za to potom vinějí ostatní rodiče, to je snadný takový, jo, a ostatní. A jo, že nevyužili ty možnosti a nechtějí ani využít dál, protože ona svým způsobem, ta určitá možnost je pořád, jo, dokud je vědomí. A že toho nechtějí využít, tak chtějí to mít zpratkovitě po svém. Takže to tak nemají, tak vinějí ty ostatní. Přejme sobě i jim úspěch, přátelé, ale k pravosti, ať se prokoušeme, pokud možno úplně všichni k té pravosti a jsme všichni šťastní v radosti tak, že nebudeme mít zapotřebí se porovnávat a poměřovat a povyšovat na ostatní, protože to je past. A ty, co tak činí s náma, ohraňme si je a utněme od sebe. Přátelé, těším se s námi na další Péťův situační ring. Papa. Když tak mi napište, jo, kdo máte podobné zkušenosti, jo, a kdo třeba máte k tomu co říct, ozvěte se mi, zavolejte, pište, klidně. Pa. Co mě rameš, ty pičo, jak ožraj, vole? Jak ožraj, za kurva, co dělám, ne do prdele? Jak ožraj, vole? Co děláš, vole? Jaký pouta, kundo jedna? Co děláš, vole? Zrana, však taky něco vydržím, hlava zasraná, mě bolí, tak se otužím, nějaká voda, tak na tu se teď vyserem, moje svoboda je banana puštěná pilznerem. Už mě ty kurvy na záchytku táhnou, navzdory mým kopacům, však moje nohy po pivu vadnou. Rumu, a už padám na tvrdou zem, utratím sumu za flašku vodky s medvědem, jen tři panáci mě zaručí mou svobodu, čuraci ňáci mě zasnujou za límec ze schodů. Už mě ty kurvy na záchytku táhnou.